tomto okamžiku byl druhý doskyk dnešního programu Cena CV Tikon Handicap druhé kategorie na 1200 metrů startován. 14 aktérů vyrazilo na sprinterskou trať, výhodu mají nižší čísla, která se mohou ujmout vedení a zatím se tak děje v podání Trenise. Na druhé pozici začíná dostih Berluin a spolu s ní je tam na bariéře také Stormico. Teď se tam ale už dostávají koně z nížku, konkrétně Akbulata tam posunul Tomáš Lukášek za vedoucího Trenise. Aktéři míří do oblouku před cílovou rovinou, v čele je to Trenis před Akbulatem na třetí pozici, je tam pak v této fázi dostihu Žilien, společně s ní také Stormico a rovněž Near to be Rich, respektive rovněž Vobolsenau. Dále následuje Berwin, která drží bariéru, za ní je tam pak Vlastina spolu s Manolou a také s Near to be Rich. Aktéři míří do cílové roviny do poslední čtyřstovky a v čele dostihu je od startu Trinis, za ním na druhé pozici pak ve středu dráhy se snaží nabrat rychlost Akbulat, u bariéry má volno v Manola, dále pak čtvrtý Vobolsenau. Se na upátá, si hledá prostoru bariéry Near to be Rich. Teď je to, vypadá to na Manolu, která je v čele, ale Jiří Chalupka provlékl Near to be Rich podél bariéry, ale stále je to Manola před Akbulatem a také Gentleman Jack z nějšku, nicméně Manola vítězí před Akbulatem, třetí Near to be Rich a na čtvrtém místě to bylo velmi těsné mezi Akbulatem, Vlastinou a Gentleman Jackem, tam bude rozhodovat cílová fotografie. Každopádně zatím neoficiálně vítězkou druhého dostihu ceny Sweetie Con, klis na číslo 5 Manola s jockeykou Ingrid Janáčkovou.